Mirachku? Mirečku? Už bude 8. Ať to nezmeškáš. Ať to nezmeškáš. Říkáš si něco? Ne. Máš tady kafíčko, cigaretky, židličky jsou připravený, já jsem tady taky. No. Tak mě tady máš. Co je dneska v televizi? Veselohra. Veselohra? Já jsem se těšil, že budu mít poklidný večer. Zase, abych sebou celý večer mlátil smích. Hraje v tom Funěs. Louis da Finez. No tak na to se konečně dá snad tak ještě trošku koukat, no, když je člověk doma v pohodlí. Děkuji. Prosím? Já sice nejsem zrovna dvakrát fanda, víš, na tenhle ten cholerický humor. No ale prosím, nakonec lepší. Něco než nic. Vidíš? Já nic nevidím. Tak vidíš. No počkej, počkej. No zapnutý to je. To přece není možný. Nerozumíš mi tady, nerozumíš mi. No to není možný. Teď to včera ještě šlo, ale podívej se, ale ani obraz, ani zvuk. Nedělala jsi s tím něco? Já, Mirečku, já kolem televize jenom po špičkách. Kam jdeš? Nic se nestalo? Bodka. Nestalo se ti nic? Zvrkla. Nestalo se ti nic? To je škoda, to je škoda. No? To je jako naschvál. No tak jsme nahraný, no. To jsme nahraný. Nevíš náhodou, co dávají na druhém programu? Dovol, drahokame, abych se usmál. Podívej se, jak bych si to řekl, když nejde první program, tak logicky to dá rozum, nejde ani druhý program, rozumím, to je všechno na stejný drátky, víš, no. Kam jdeš? Pro noviny. Noviny si už dneska čet. Tak si je přečtu ještě jednou. A nemohu si zavolat? Zavolat? To můžu. Televizního opraváře, samo sebou. Televizního opraváře, určitě. A teď půjdu schánět televizního opraváře. To můžu udělat zítra, stejně přijde za týden. No, ale kdybys ho zavolal dneska, tak by taky přišel za týden, ale o den dřív. Dnes večer samozřejmě jsou ulice plný televizních opravářů. To je naprosto logické. V každém vikýři sedí jeden jako sejček, na chodníku se válejí televizní opraváři, nudou si, koušou nechty, čekají, až já přijdu a požádám je, aby mě laskavě opravili televizor. Já to chápu. Ale nechápu, proč to nemůžeš říct klidně. Já to říkám naprosto klidně. Já tě slyším. Na mě nemusíš řvát. A nechápe mi! Popel na koberec! Promiň, ale já nevím nic o tom, že bych klepal popel na koberec. Já zase vím, že to je tvoje specialita. Ten popel okamžitě nejpozději i hned laskavě uklízí. No, ano, určitě. Hladovej, teď budu uklízet popel z koberce. To určitě. Myslím tě, Hladovej, tak víc na večeře. No, tam. Teď si mi
ke všemu do toho povedeš šlápnul. Jsem si to rozšlapal jako hroch. Ještě se v tom můžeš vyválet. Já jsem ten koberec ráno luxovala. No, není to vidět. No, samo sebou. To, co dělám já, to pro tebe není vidět. To, co dělám já, to je pro tebe dobrý, tak sotva, abys si na to odchlepal popel. Tak počkej. My se celý večer budeme bavit o popelu. Ano, výborně, prosím, pokračuj. Pokračuj o tom popelu dál. Je to strašně napínavé. Tobě se nesmí nic říct. Ty se hned nafoukneš jako balón, jako koza na jeteli, pojeteli. A pořád z tebe něco padá. A vždycky na koberec. Jenom peníze, ne? To se pořád bavíme ještě o tom popelu. Nejde o popel? Ne, tak o co jde? Jde o princip. O princip! Já pořád o co jde, ono o princip! Já bych po tobě mohla uklízet celý den. No, to bys měla. Tobě je to fuk. Tak co mám dělat? Co mám dělat? To se mám obrátit v kozle nebo přestat kouřit nebo co? To mám vzít pro vás a jít se zastřelit do rybníka? Jseš zbytečně hysterický. Stačí, když se příště strefíš do popelníku. A dost! Jdeme! Pro takovou maličko, co pak jsem vysypal za celou popelnici na ten koberec, nebo co? Upadl mi ždibec pitomýho popela na pitomý koberec, který notabene koviny za moje peníze. Za moje těžce a tvrdě vydřený peníze. Sváně jsem to neudělal. Že schválně bys to měl udělat, no to je vrchol. Já, abych ti snad byla vděčná za to, že se doma zouváš. To je neuvěřitelný, jak dlouho ty vydržíš kvákat o každý pitomosti. Víš, co je neuvěřitelný, že tyhle ty pitomosti se u nás odehrávají denně. Dneska, denně to je, fůr, ano, každou mluvit. Hodinu. Každou hodinu. Ale každou hodinu, každý 10 minut, ano. Dneska fůra popele na peršanu, včera rozlitý pivo u lednice. Maličkosti, pro tebe jsou to maličkosti, ale 100krát nic umořilo osla. No, nevypadáš moc umořeně. To je vtipný, to je ohromně vtipný. V pátek si utrousil v kuchyni kus sprejtu a odnes si ho na podrážkách až do ložnice. Já se ti nedivím, že jsi věčně hladový, protože ty všecko, co dostaneš na talíř, vybrindáš. A vždycky na koberec. Tak to je vtipný. Opravdu, tohle to je skutečně k uvárení. Jak je to vtipný. Ty si snad zapisuješ, co já dělám. Tíhle! Já se nezvyrušil. Neřvi na mě. Já za to nemůžu, že nejde televize. To je sen, že na mě se mně se to všecko jenom zdá. No tobě totiž stačí, aby vybouk televizor a v tu ránu je z tebe hulo. Televizor, prosím tě! Co to bude? Mě to úplně fuk! Rozumíš? Já na tu bednu kašu! Když na to přijde, ano, chytnu na to, vyhodím z okna. Aha, že jsi to už dávno neudělal. Já to jednou udělám! A tebe, to si pamatuj. Co mě? Mě z toho okna vyhodíš taky? To jsi chtěl říct? Původně chtěl, ale řeknu něco jiného. Tak to řekni! Podívej se. Když já udělám doma něco užitečného, a to je každou chvilku. Co například? To je takových věcí, že si to nepamatuju. Ne, já taky ne. Například druhdy jsem, jak jsem to, že ano. Nebo ten těsnění u toho kohoutku jsem utěsnil těsnění. Ještě víc. Já jsem to těsnil. Těsnění, to si nám utěsnil. No, jsem utěsnil. Jenže si přitom překroutil trubku a museli jsme vybourat půl koupelny. Koupelny. Ty jsi mi chtěl přibít skobu do zdi, jenomže od té doby máme místo 3 místnosti 2. Ale za to větší. Ty jsi mi koupil ten uhňahňavej koberec. Ale co já z toho mám? Jenom to, že mi na něj bez přestání pleteš kopel. Kopeš pletel! Popel! Tak jsme zase u toho! Už jsme zase u toho! Popel, popelíček, to je naše! Už jsme u toho, výborně. Kam jdeš? Vstajte v líku! Do hospody, jo? Tady se bude luxovat.
Tady se bude gruntovat! Tady se bude pucovat, čistit! Tady bude tak čisto, že se tady nedá ani bydlet, to ti říkám já. Zavoláme kukavus, trus, špínu, hnilobu, špeblato, to všechno máme za svý. Já doufám, že to tvoje pitomý, jednotvárný kvákání vezme za svý sebou. Rozumíš? A ti hore! Na rozdíl! Já jsem starý, nemocný člověk, já se nesmím rozčilovat. Prosím tě, když ten televizor nebyl vůbec zapnutý. Podívej se. Prosím tě, možný. No, je tam, ale to je trandě. To znamená, někdo tam něco dělal a no, rozpojil to. No to jsem byla já, jak jsem luxovala. No vidíš, že jsem luxovala. No. My jsme si zaluxovali. Tak to zapni. Co se stalo? No. Počkej, kolik je hodin? Proč? Ty někam jdeš? Ne, že ještě stihnem toho funěze. No, to je 8 pryč, to. Definujeme se. To může být tak 8 pryč, to nám utekly akorát titulky. Slyšíš? Cuk, cuk. Už je tam. Funě.